Po návratu z Černé hory nemohl Otmar ani spát. Tušil, že obrovský dom s tajemnou pyramidou musí být někde desítky metrů pod ledovou zátkou. Něco s tou propastí musí být výjimečného, když při té zmínce o ní místní muž tak zvláštně reagoval. V tuto chvíli Otmar věděl, že to nevyřeší. Pokud by byla některý rok hodně slabá zima, je možné, že ledový špunt by mohl třeba při stěně propasti odtát a mohl by se tam tak vytvořit průstup. Zároveň si Otmar uvědomil jednu věc. Nejen tuto záhadu zaledněné propasti s pyramidou, ale další záhady tohoto světa se pokusí vyřešit. A to je právě to, co vnitřně pociťoval, že by chtěl ještě během svého aktivního života dokázat. Hledat a řešit záhadné události. Je to tak vzrušující, i když se výsledek třeba hned nedostaví. Od Otmarovy cesty do Černé hory uplynulo asi 10 dnů, když jej navštívil jeden jeho starý známý. Párkrát spolu byli na expedici za polárním kruhem. Nyní bydlí poblíž Vranova nad Dyjí a pracuje na zámku jako archivář. Jejich dlouhé povídání zaplulo také na téma záhady. Tak ty chceš být lovcem záhad? Ptá se Otmara přítel. No, připadne mi to jednak hodně dobrodružné a jednak to má navíc další rozměr. Tak to přijeď někdy k nám. Jeden detektorář něco našel před rokem na poli, pochlubil se s tím u nás v hospodě a sklidil obrovský posměch všech. Uzavřel se do sebe a už se moc neobjevuje. Třeba by tě to zajímalo. Rozhodně by mu to pomohlo i psychicky, kdyby si s ním o tom někdo pohovořil. A co vlastně našel? Zajímal se Otmar. Řeknu ti to na plnou hubu, kus létajícího talíře. Oba se ze srdce zasmáli a pak do večera vykládali a vzpomínali na společné cesty. Otmar nakonec ze svého kamaráda vytáhl, v které obci u Vranova ten nálezce záhadného předmětu bydlí. Jeho přítel to bral s nadhledem, nevěřil, že by to Otmara tak moc mohlo zajímat. Za 3 týdny přijel Otmar do obce Lančov. Zašel na oběd a pohovořil si s místními štamgasty. Byl nesmírně opatrný a diplomatický. Nechtěl vyvolat pozdvižení. Nechtěl, aby nálezce někdo vyplašil nějakou hloupou poznámkou. Šikovně volenou řečí směroval myšlenky tam, kam potřeboval a nakonec mu jeden z místních všechno sám prozradil. Opět zvolil taktiku sám skoro nepít, ale hlavně ať pijí ostatní. Zdá se, že v hledání informací o záhadách bude tato metoda velmi účinná. Cesta k muži, který chtěl zůstat v anonymitě pro případ, že by Otmar chtěl jeho nález a svědectví publikovat, nebyla jednoduchá. Nakonec však důvěru nálezce získal a tak se mohl seznámit nejen s okolnostmi nálezu, ale i s nálezem samotným. Byl to jen tenký kus plechu stříbrného lesku o velikosti asi 15x20 cm. Nejednalo se o úlomek, ale o jakýsi celý díl. Nemělo to otvory ani nějaké záhyby, nerovnosti. Co bylo nejzajímavější, plech byl extrémně tenký jako alobal. Jenomže ani silnou rukou jej nebylo možné ohnout ani prohnout. Nálezce pak položil plech na silnou dřevinou desku na zem, vzal krumpáč a vší silou udeřil špicí krumpáče do plechu. I silnější plech by takto snadno prorazil, nebo by na něm zanechal prohlubeň, stopu, škrábanec, ale plech zůstal netknutý. Otmar se zamyslel, jak dále postupovat, zatím ani nebude zkoušet požádat nálezce, aby mu plech zapůjčil. Stačil mu zatím příslib, že kdyby jej znovu navštívil, že jej nálezce přijme. Otmar přijel domů. Některé souvislosti s takovým neohebným tenkým plechem už znal okrajově. V souvislosti s havárií údajného objektu mimozemského původu v Roswellu v roce 1947. A také věděl i o jisté události, která se odehrála ve vzdušném prostoru v okolí Vranova nad Dyjí. Začal studovat informace a přišel na následující nesmírně zajímavé indicie. První skutečností byly informace o tom, že když v roce 1947 explodoval u Roswellu v USA neznámý objekt, byly nalezeny trosky. Ty byly specifické tím, že byly tvořeny velmi tenkým, pomačkaným plechem, který ale nešlo deformovat. Úřady tehdy veřejnosti nakonec sdělily, že šlo o spadlý meteorologický balón. Pokud je ovšem pravda o vlastnostech nalezeného materiálu, je oficiální vysvětlení velmi nepravděpodobné. A nyní Otmar držel kus kovového materiálu s identickými vlastnostmi. Ovšem u Vranova nad Dyjí žádný takový objekt, dle dostupných informací, nikdy nedopadl ani nehavaroval. Přesto zde došlo v roce 1987 k události, ze které mrazí. Do střeženého vzdušného prostoru na hranici s Rakouskem dle vojenských radarů vnikl neznámý objekt.
byl relativně dlouhou dobu pronásledován vojenským vrtulníkem. Pilot dokonce při přiblížení spatřil lesklé vejcovité těleso. Po nejbližším přiblížení objekt zrychlil a neuvěřitelnou rychlostí se přesunul na Slovensko a Maďarsko a zmizel i z radaru. Tato událost měla řadu svědků, včetně pilota. Je tedy nespochybnitelné, že se jednalo o hmotný objekt s vysoce sofistikovanými manévrovacími schopnostmi. Je snad možné, že detektorář z Lančova nalezl odpadlý úlomek záhadného objektu? Otmar si udělal řadu poznámek a v tu chvíli věděl, že pátrání a hledání pravdy v tomto mrazivém příběhu ještě zdaleka neskončilo. Díl třetí. Kruh. Nález zvláštního předmětu v polích okolo Vranova nad Dyjí Otmara neskutečně zaujal. Vnímal několik indicií souběžně a přitom každá zvlášť by byla téměř bezcenná. Planeta Země je celek, takže když nalezneme předmět na jedné straně, může souviset s věcí nalezenou na straně opačné. Tisíce kilometrů daleko. Planeta Země je jen zrnko ve srovnání třeba s galaxií a přesto je tak unikátní. Otmar plánoval, že nálezce kovu s nepopsatelnými vlastnostmi znovu navštíví. Musí ale promyslet, co vlastně po něm bude chtít. Samozřejmě nejlepší by bylo získat alespoň nepatrný vzorek toho materiálu, avšak vzhledem k jeho vlastnostem to nebude asi tak jednoduché. Otmar začal více sledovat zprávy a zajímavosti v tisku. Už znal své poslání, a to řešení neobvyklých událostí a záhad. Tento rok byl specifický tím, že se během jara začaly objevovat časté zprávy o záhadných kruzích v obilí. Dokonce u Boskovic na Moravě se objevil v poli velký ornament v podobě jakéhosi neznámého textu. Otmara to nechávalo klidným. 99% kruhů a ornamentů v polích má na svědomí určitá skupina lidí. Je to jejich záliba a vždy jsou i pobaveni tím, že veřejnost považuje kruhy a další obrazce vzniklé polehaným obilím třeba za dílo mimozemšťanů. Přitom relativně velký kruh lze snadno vytvořit pomocí kolíku uprostřed a dlouhým lanem. Tvůrce tajemného kruhu připevní lano ke kolíku a drží jeho konec těsně u země, oběhne několikrát dokola a tím polehne obilí. Pravidelný útvar pak na poli působí velmi neobvykle až možná mimozemsky. Léto se překlenulo do své poslední fáze. Začátkem září bylo mimořádně deštivé počasí. Otmar ve své pracovně probíral aktuality a narazil na další článek související s tajemnými kruhy v obilí. 7. září v noci se objevil mohutný záblesk nad kopcem Strážná v Drahanské vrchovině. Druhý den byl v tom místě na poli objeven obrovský kruh slehlé vegetace o průměru bezmála půl kilometru. Že by vtipálek tentokrát použil nějakou výbušninu místo lana, aby upoutal pozornost? V letošním roce se kruhu v obilí objevilo nejvíce za posledních 10 let. Tak moment, řekl si polohlasně Otmar. Kruh o průměru skoro půl kilometru? K tomu bylo potřeba lano o délce minimálně 200 metrů. Když byl jednou na expedici do systému hlubokých propastí, měli asi 3 lana o této délce. Sám věděl, jak velkou mají hmotnost a že by někdo uvázal na kolík tak dlouhé a těžké lano a ještě se s ním vláčel při zemi, aby vytvořil tak obrovský kruh, to připadalo Otmarovi hodně zvláštní. Zajímavá byla také zmínka o nočním záblesku. Brzy ráno nasedl Otmar do vozu a vyrazil na Moravu. Místo události nebylo tak neznámé, vrch Strážná se nachází blízko jedné významné přírodní památky. Když Otmar projížděl po hladké silnici s krásným výhledem, skutečně spatřil konturu obrovského kruhu těsně pod kopcem. Zajímavé bylo, že pole bylo už po sklizni, takže přechod z kruhu do okolí tak výrazný nebyl. O to více si kladl Otmar otázku, proč by si člověk, který by chtěl vytvořit tak obrovský kruh v poli pro své potěšení, nevybral místo se vzrostlým obilím? Úsilí, které musel vynaložit zde, by vynaložil i jinde. Lano o délce 200 metrů by způsobilo polehnutí rostlin za stejného, velmi fyzického náročného úsilí. Otmar zastavil na polní cestě, vzal batoh s příslušným vybavením a vyrazil k obrovskému kruhu. První Otmarovy kroky vedly do přesného středu kruhu. Hledal místo, kde by mohl být pevně zapíchnutý kolík, na který by se přivázalo dlouhé lano. Ale nic tak výrazného v centru kruhu nenašel. Velmi zajímavé bylo také uspořádání polehlých rostlin.
Za normálních okolností jsou polehlé v jednom směru pomyslné kružnice. Ale zde byly polehlé paprskovitě od středu po okraj. Bylo to velmi podivné a Otmar nedokázal tyto skutečnosti hned vyhodnotit. Prošel pečlivě celou plochu kruhu, píď za pídí, a pozornost věnoval i prostoru za kruhem. Pobyl tu přes 4 hodiny. Nenašel však nic, co by svědčilo o činnosti průvodce tohoto zvláštního jevu. Sedl do vozu a přemýšlel. Zbývalo ještě zjistit více informací o údajném nočním záblesku nad tímto tajemným místem. Zamířil do redakce regionálních novin. Paní redaktorka neměla příliš času, přesto se Otmarovi chvíli věnovala. Sdělila mu, že svědectví o nočním záblesku podal člověk, jehož jméno redakce zná. Nechtěl však, aby bylo zveřejněno. Kolem 23. hodiny projížděl po silnici kolem Strážné, když ho najednou oslepilo prudké světlo. Strhl řízení ke krajnici. Naštěstí se nic nestalo. Počkal, až šok ustane, a pokračoval v jízdě. Otmar vyslovil prosbu se s tím mužem setkat. Paní redaktorka mu ale kontakt nedala, slíbila ale, že tomu muži dá kontakt na Otmara. Odjel tedy domů. Když se 14 dnů nic nedělo, volal Otmar znovu do redakce, ale chvíli trvalo, než se spojil s redaktorkou, se kterou hovořil. Naléhavě prosil, aby se mohl spojit se svědkem exploze. Vy to nevíte? Pravila redaktorka. Před 10 dny byl nalezen mrtvý na dně propasti. Hovoří se sice o sebevraždě, ale podle jeho blízkých k ní neměl vůbec žádný důvod.